mám štěstí, že jste přijel. Potřebovala bych hodit na Central Island divadlu. Vemte to přes Giuliano Bridge, ať jsme tam rychle. Jak si přijete? Přibrzděte trochu, jedete jako blázen. Dělám jenom co umím. Neměl byste trochu ubrat? Žádný problém. Jeďte pomaleji. Dělám jenom co umím. Vždyť vy vůbec neumíte řídit. Nebojte se, já řídit umím. Tady jsou peníze. Naschledanou.